Dobrý den, dámy a pánové, Patrik Urban vás opět vítá u komentáře pro FX3.cz. Takže minulý týden americký dolar suverénně posílil proti všem hlavním měnám s jedinou výjimkou. To byl tentokrát australský dolar, který uzavřel o jediný pip nad otevírací hodnotou, takže se nám tady vytvořila sice taková doji svíčka, ale prostě pořád je jako uzavření nad otevírací hodnotou. Na euru a na sterlingu jsme viděli velmi důležité technické propady pod dlouhodobé zóny supportu. Cena se vrátila na hodnoty, kde trhy obchodovaly naposledy někdy v polovině minulého roku. To na japonské měnu, tak tam jsme dosáhli na hodnoty dokonce ze začátku roku 2020. Minulý týden jsem říkal, že trhy dostatečně nereagovaly na slova Fedu o tom naprosto jasném plánu na omezování monetární politiky. Myslím si, že teď už můžeme říci, že akciový a nejenom akciový trh už prostě reaguje, reagoval tento týden. Domnívám se, že ten pohyb, co jsme viděli, tak je to prostě reakce na ten Fed. A myslím si, že pakliže nenastane nějaké prostě překvapení, takže ten trend bude pokračovat. Solidní volatilitu jsme viděli na sterlingu po tom, co Bailey uznal jako rizika týkající se predikcí hospodářského růstu, hlavně jo, kvůli rostoucím cenám energií a nedostatku paliv. Taky poukázal na to, že je velké riziko plynoucí z příliš jako brzkého začátku omezování těch podpůrných programů. Ta situace kolem čínského Evergrandu tak nadále pokračuje. Ve středu měli uhradit další úroky ve výši 45 milionů dolarů. Pokud vím, tak je nezaplatili, ani to nijak neuznali, tam je prostě absolutní ticho, žádné zprávy. Ano, byly zprávy o tom, že prodali akcie nějaké čínské banky, ale vlastně to nic neřeší. Potom taky zaplatili nějaké pohledávky jako ve velikosti prostě 10% té částky, ale ta celková velikost dluhu je tak obrovská, že jestli tahle gigantická firma má problémy si někde půjčit prostě tak směšně malou částku jako 45 milionů, tak to prostě značí, že to neustojí. Možná to bude trvat pár týdnů, možná to bude trvat pár měsíců, ale myslím si, že prostě o téhle firmě ještě uslyšíme a že trhy budou ovlivněné vývojem kolem téhle firmy na x týdnů dopředu. Inflace v eurozóně, tak ta předčila očekávání a vystřelila na 13-leté maximum. Jádrová sice byla dle očekávání, ale i tak byla jako výrazně rychlejší v porovnání s tím minulým výsledkem. Viny na tom z velké části nese ten obrovský růst cen energií. A ten růst je takový, že pomalu, ale jistě začíná mít jako seriózní obavy pro nadcházející zimu, protože ty ceny se dostávají na takovou úroveň, že to začíná být problém i jako z hlediska prostě výrobních procesů jako v továrnách. Jo? Takže myslím si, že to opravdu může být zásadní problém. Americká inflace, která teda tentokrát byla měřená tím indexem PCE, což je ten index, který Fed preferuje, tak trošku vzrostla a prostě drží se na opravdu jako v vysokých hodnotách, takže myslím si, že je platná otázka se ptát, co to teda vlastně je ta přechodná inflace, protože všechny centrální banky nám tvrdí, jak bude inflace přechodná, ale tím, že už je relativně vysoká už jako několik měsíců a kvůli tomu růstu energií je pravděpodobné, že během několika málo budoucích měsíců se nic nezmění, tak prostě pak, když budeme mít vysokou inflaci, ne? Prostě 3/4 roku nebo rok, tak vlastně proč tomu říkat přechodná inflace? Mimochodem, já jsem někdy před měsícem nebo před měsícem a půl zmínil, jak by to zamíchalo s kartama centrálních bank, kdyby najednou začal klesat hospodářský růst, ale zároveň by se udržela jako vyšší inflace. Mám tady na to screenshot. Ta pobočka Fedu v Atlantě, tak tam má tenhle ten model, který prostě publikují na jejich stránkách a poměrně razantně snížili odhad růstu HDP, což se samozřejmě nemusí vyplnit, ale rozhodně to není dobré znamení. A vlastně snížili ho teď na 2,3%. To bylo opravdu jako hodně dramatický snížení. A o tom slově, které teda začíná na D a končí na flace,
Tak o tom slově se nemluví, ale já mám trošku obavu, že taková varianta je čím dál tím více možná. A to by bylo jako problematické pro úplně všechny, takže doufejme, že taková varianta prostě nenastane. Co se týče České národní banky, tak já jsem několikrát říkal, že se mi líbí česká koruna do longu, zvlášť ve střednědobém horizontu. A stále se mi líbí. Minulý týden jsem mluvil o tom, že se začalo hovořit o tom, že Česká národní banka by mohla navýšit o 50 bodů a ne o těch obvyklých 25. A že teda existuje varianta, že kdyby navýšili jenom o těch 25, takže by to trh jakoby zklamalo a naopak prostě koruna by mohla reagovat oslabením. Tak Česká národní banka nás převezla úplně všechny, protože navýšila o celých 75 bodů, což prostě nečekal, pokud vím, tak to nečekal nikdo. Jo, bylo to prostě docela šokující. A vlastně bylo to poprvé za posledních 24 let, co navýšila sazbu o více než 50 bodů. Mně se ta koruna jako nadále líbí, nicméně problém měn rozvíjících se trhu je ten, že prostě když by přišel takový ten kompletní risk off, jo, prostě padají akcie, že jo, dolar, japonský jen, jdou rapidně vzhůru, tak to vždycky vede k velkým výprodejům na měnách rozvíjících se trhů. Jo, takže ano, jako mně se ta koruna líbí, ale když se prostě podíváte, jako co se může stát během relativně krátké doby, tak prostě dávejte pozor na tu vstupní úroveň. Co se týče zpráv na tento týden, tak v pondělí máme OPEC, jinak je vlastně celý týden ve znamení sazeb a projevu centrální bankéřů. Pak máme velké zprávy z trhu práce, že máme se jako na co těšit, bude to docela náročný. Ten OPEC je důležitý v tom, že se očekává navýšení dodávek o 400 000 barelů denně, což by teoreticky mohlo aspoň na čas nějak prostě zastavit ten růst ropy, ale ten sektor energií je prostě tak rozjetý, že mám spíš pocit, že to bude jenom taková krátká konsolidace. Centrální banka Austrálie, tak ta asi nechá sazby beze změny. To naopak na Novém Zélandu, tam se očekává navýšení o 25 bodů. Mně se nadále ten novozélandský dolar líbí. Líbí se mi víc na krosech, protože odfiltrujete ten vliv amerického dolaru, ale prostě pořád se mi novozélandský dolar líbí. Já se domnívám, že na trhu je hodně důvodů k obavám. Od toho čínského Evergrandu přes ceny energií, které prostě budou udržovat, že jo, inflaci vyšší. Takže ten současný odhad na přechodnou inflaci asi budou muset prostě centrální banky přehodnotit. NFP report, tak ten je vždycky extrémně důležitý, to je jasný. Tentokrát možná ještě trošku víc, protože jestli uvidíme jako solidní výsledek, tak to prostě potvrdí, že Fed opravdu na začátku listopadu ohlásí počátek toho omezování nákupů s tím, že teda začnou ty nákupy jako omezovat v praxi pravděpodobně v prosinci. Takže mrkneme jako vždycky na index amerického dolaru. Tady je vidět, že ten poslední týden, prostě ten růst, že jo, dolaru, tak jak jsme propadli na euru, že jo, a na sterlingu pod ty předcházející minima, tak jsme na americkém indexu prorazili nad ty předcházející maxima, naprosto jasně. Další rezistance je tady těch 94,67, tady je předcházející minimum, který velmi pěkně koresponduje s tímhletím nadcházejícím maximem, takže domnívám se, že na tuhletu úroveň budeme asi chvilku ťukat, ale prostě teď jde o tom, že dokud zůstaneme nad těch 93,50, tak prostě to jsou dlouhé pozice. Spíš jde o to, že kde do těch dlouhých pozic vstoupit. Myslím si, že ten trend je jako pěkně rozjetej, ten klouzový průměr 100 je docela daleko, to je pravda, ale prostě zase, že ta stovka jako někdy daleko je, kdybych tam měl těch 10, 20, 30, tak prostě ty by byly, že někde tady. Takže tady, kdyby jsme se dostali na těch 93,50, bych tam klidně přidal. Myslím si, že to vypadá jako pořád dobře. Pakliže bychom nějak uzavřeli prostě na 93, tak bych začal mít obavu, ale těch 93,50 je docela dobrá úroveň. Na Bitcoinu, tak bychom tady konsolidovali prostě pod tou dolumířící trendovou čárou celý týden a teď je jako neděle ráno, tak měli jsme tady prostě průraz, tady nějaký menší retracement, ale technicky tohle to teda je, že jo, platný průraz a tady bychom mohli jít prostě na vyšší hodnoty, takže stejně jak se mi minulý týden
nelíbilo jakoby držet dlouhou pozici, protože jsme byli pod tou dolů mířící trendovou čárou, tak teď aspoň tady máme nějaký technický signál o tom, že prostě ty dlouhé pozice dávají smysl. Upřímně, já bych do toho tady prostě nešel. Jo, to jako, tady se mi to líbilo velmi výrazně víc, protože jsme byli pod tou dlouhodobou zónou supportu. Jo, tady jako je to sice stejná situace, ale prostě jsme na jiný zóně a tady se mi to tak moc nelíbí. Takže teďko na měny víceméně prakticky na všem očekával bych, že uvidíme velmi podobný týden, jako jsme viděli minulý týden. Problematický to je z toho pohledu, že prostě máme nějaký ty projevy těch centrálních bankéřů, může dojít k nějakým překvapením, jo. Ale na euro, když se podíváte na týdenní graf, tak jsme naprosto tady prostě evidentně prorazili pod tu zónu těch 16.20 a 16.60, ta předcházející zóna supportu. Naprosto jasně jsme to prorazili a tady prostě není nic. Jo. Já si teda nemyslím, že prostě se vrátíme zpátky na těch 1.06. Jo. Myslím si, že to je jako daleko, ale teďko návrat řekněme sem, co to máme, prostě něco málo na 14, tak si myslím, je docela pravděpodobný. Takže pro mě ty týdenní klouzavý průměry, míří to tady všechno dolů, jsou pravda trošku jako nahoře, takže nějaký retracement tady může být, ale tady opravdu, tady bychom prostě museli prorazit nad 19, abych změnil názor. Jo. Ty klouzavý průměry na denním grafu taky jsou správně seřazený, mířej dolů, odevřela se nám cesta průrazem pod ty dlouhodobý zóny supportu, takže prostě tady to jsou krátké pozice, není co řešit. Spíš musíme řešit, jako kde do té krátké pozice vstoupit. Na sterlingu je to velmi podobný, mě tady trošku překvapil ta rychlost toho průrazu mě překvapila. Když se podíváte na týdenní graf, tak i tady, ano, máme tady takovej, a přátelé, já to tady trošku pročistím, protože je to takový nějaký, je to příliš zaplácaný. Jo, takže logicky frkneme jednu zónu sem, druhou zónu sem, třetí zónu sem. No a to je tak asi všechno prozatím. Máme tady poměrně dlouhý stín, ale myslím si, že prostě i tady ty klouzavý průměry nejsou tak seřazený jako na euru, ale prostě řadějí se. Na denním grafu už jsou seřazený, míří to tu všechno dolů, máme nižší maxima, nižší minima, všechno to tu míří dolů, takže i tady já bych to viděl tak, že prostě kdybychom se dostali někam sem na 36, tak tady prostě krátká pozice, no a cílujeme prostě těch 33,50. Na dolaru proti švýcarskému franku, tady to vyšlo tak pěkně, jak jsme se jakoby vrátili, že tady zóna rezistance po průrazu se změnila na support, ta zóna je přesně uvnitř těch klouzových průměrů, mířej nahoru a prostě odraz, takže tohle to byl takový jeden jakoby z těch setupů, který se mi líbí. A tady prostě teď jako není co řešit. Prostě cílujeme těch 94-30. Ta pointa takovýhleho setupu je, že máte poměrně daleko ten take profit, ale přitom ty stop lossy jsou relativně úzký. To prostě stačí, jako, je to denní graf a prostě stačí vám 50 bodů. Jo? Takže je to, potom ten risk reward je docela dobrý. Takže tady, dokud tady ty všechny klouzavý průměry míří prostě nahoru, jestli třeba byste chtěli si tam dát prostě takhle jako trendovou čáru a prostě dokud jsme nad tou trendovou čárou, tak nakupovat, to všechno dává smysl. Takže já bych to tady neměnil. Prostě longy, cílujeme vyšší hodnoty. Ten australský dolar se držel docela solidně. To, jako, to mě trošku překvapilo, protože ten australský dolar že vždycky je citlivý na dění v Číně, ale tady držel se docela solidně. Ono teda, ten graf je takový podobný jako na euro, že všechno to tu míří dolů, jo? Ale máme tady prostě doji svíčku, takže taková nejistota nebo nerozhodnost těch investorů je patrná, ale na tom denním grafu i tady, prostě všechno to tu míří dolů. Tady jako jediný, co je, že teda kvůli tomu, že jsme se zastavili nad tímhletím minimem, tak máme teďkon vlastně vyšší minimální hodnotu, což pro bullish pohled je trošku
pro bearish pohled je to trošku problematický, protože tohle maximum je nad tímhletím maximem a tohle minimum je nad tímhletím minimem. To znamená, že my už teď si můžeme kreslit nahoru mířící trendovou čáru a máte tady prostě nahoru mířící cenový kanál. Takže pro bearish pohled je to problematický. Já bych teda pořád radši byl short, nežli long, ale prostě začíná se nám tady ta situace trošku měnit, takže budeme to asi muset nějak přehodnotit. Na tom novozélandském dolaru, jo, tady je to sice podobný, že taky tohleto minimum je nad tímhletím minimem a tohle maximum je nad tímhletím maximem, takže i tady můžeme nakreslit ty nahoru mířící trendové čáry. Nicméně, prostě mně to tady přijde, že je jenom otázkou času, než se prostě dostaneme na těch 67-60. No, tohle se zbavíme. No, a takhle to zatím necháme. Pak tady máme dolar proti kanadskému dolaru. Taková pěkná svíčka. Pak jsme měli jenom jednu svíčku, jako, která šla tím směrem, který jsme chtěli. I na tomto páru bych raději pořád byl long. Já jsem říkal, že by se mi líbilo vstoupit do toho longu na trošku nižších hodnotách. Jo? Proto tady mám, že tu nahoru mířící trendovou čáru. Ale tak, jako byl tady ten uptrend, tak jako pěkně rozjetej, zřejmej, tak najednou tady vlastně začínáme obchodovat spíš jakoby do strany. Jo? Tohle minimum už je nad tímhletím, tohle maximum už je nad tímhle maximem, tohle minimum je pořád ještě nad tímhle minimem, takže je to tady takový nerozhodný, možná se nám tady vytváří nějaký takový divný trojuhelník, jo? Tady někde bude ten konec, ale prostě to momentum už není takový pěkný, jako bych doufal. Takže tady spíš opatrně, ale pořád ještě neměním nic na tom, že prostě dokud jsme nad touhletou trendovou čárou, tak to jsou dlouhé pozice pro mě. Pak máme euro proti sterlingu. Ten rychlej výprodej na sterlingu způsobil tenhle ten růst na euro proti sterlingu. A tady já jsem dlouhou dobu říkal, že bych výrazně radši držel sterling nežli euro. V současné době přehodnocuju názor právě kvůli těm komentářům od Baileyho minulý týden, protože očekávalo se, že Centrální banka Anglie bude výrazně jakoby hawkish v porovnání s Centrální bankou, s Evropskou centrální bankou. Proto jsem prostě preferoval ten sterling. Když najednou se ta situace začíná měnit a začíná se nám to tady měnit i technicky, tak to prostě budu muset jako přehodnotit. Jo. Takže už jsme tady prorazili nad tu zónu, kde ty krátké pozice už se mi nelíbějí. Máme tady prostě vyšší minimální hodnoty, vyšší maximální hodnoty. I tady si myslím, že to bude vytvářet docela pěkný cenový kanál. Jo. Není to sice teda úplně přesný, ale jako jo, je to docela přesný. Jo. Takže prostě teďkon tuhletu zónu už teda smažu. Zatím tam ten cenový kanál nechám. Pakliže by došlo k průrazu nad tohleto maximum, tak by to pro mě byla taková známka, že ten downtrend je pravděpodobně u konce z toho pohledu, že si prostě potřebuje dát trošku voraz. Kdyby jsme se dostali na 88-60, tak by se to tam dalo prodat jako velmi pěkně. Ale prostě teďkon krátkodobě to spíš vypadá, že prostě budeme takhle konsolidovat s pohledem jakoby trošku nahoru. S&P měl tady docela pěkný výprodej, dokonce jsme prorazili pod ty předcházející minimální hodnoty, takže máme tady sérii nižších maximálních hodnot, sérii nižších minimálních hodnot. Ty tři klozové průměry mířej dolů. Myslím si, že ty problémy s Evergrandem nejsou u konce. Ano, ta páteční svíčka nevypadá špatně. Myslím si, že je dobrá šance, že přijde ještě jakoby hlubší retracement. Nechtěl bych vstupovat do krátkých pozic tady. Spíš prostě, kdyby jsme se dostali, řekněme sem, jo, 4, 2, 3, 3, tak tam dlouhá pozice s cílem prostě 4400,
Tak to jo, že bychom se vrátili zpátky jako vysloveně na maxima, to si nemyslím, ale taková nějaká konsolidace, teď je to trošku rozjetý, začít si budovat tu dlouhou pozici na trošku nižších hodnotách mi připadne logický. Já bych se bál vstupovat do krátké pozice na těchto hodnotách. Pak ty německé akcie, tak ty mě minimálně potěšily tím, že aspoň jsme se zase takhle pěkně jako dotkli té zóny supportu, která zároveň koresponduje docela pěkně s tím klouzavým průměrem 200. Ta situace je tady taková podobná. Já bych spíš očekával, řekněme, pohyb prostě 15 500 a potom zase 15 000 a potom 15 400. Jo, jako, že prostě budeme konsolidovat do strany s tím, že ty maxima můžou být trošku níž. Ale i tady bych se raději soustředil na dlouhý pozice na těch 15 tisících, nežli to prodávat takhle nízko. Jo, to jako kdyby jsme to prodali na 15 500, tak si myslím, že by se to dalo. Ale rozhodně ne za trh. Pak máme zlato. To nám tady velmi pěkně propadlo pod tu předcházející zónu supportu. Krásně jsme tady propadli, vrátili se zpátky, otestovali, propadli ještě víc. Teď se cena vrátila zpátky nad tu zónu. To je trošku technicky problematický, protože jsme vlastně tato zóna rezistance měla být platná a nebyla. Takže cena je v těch klouzavých průměrech, který nám značí, že bychom měli vstoupit do krátké pozice, ale zároveň jsme uzavřeli nad tou zónou supportu. Takže já bych tady byl bez pozice. Já bych si spíš tipnul, že se prostě časem vrátíme na těch 1680. Nechtěl bych na to spekulovat, ale mám takový pocit, že je to tak. Co se týče ropy, tady vlastně je ta zóna těch prostě 77, že? Tak jako on je to tady zakreslený kvůli tomu maximu prostě z roku 2018. A zatím jsme to teda otestovali jako velmi pěkně, velmi přesně hlavně. Jak už jsem říkal, máme ten OPEC a domnívám se, že asi tady budeme chvilku konsolidovat, ale jenom chvilku, protože prostě všechny ty energie jdou nahoru jako blázen. Jo, třeba ten zemní plyn, prostě ano, máme tady, prostě měli jsme tady menší jako pohyb nahoru, jako bearish pin, menší pohyb dolů, ale celkově, když se na to podíváte na týdenním grafu, prostě to, že jsme takhle prorazili nad tohleto maximum, tak já bych prostě proti tomuhle trendu bych rozhodně nešel. Tady by to mohlo skončit jako špatně a klidně můžeme vidět stejně nesmyslný. Prostě, je to pohyb v reakci na něco. Jo? Takže kdyby jsme se vrátili na nějakých 13, tak jako klidně se tam můžeme dostat. No. Mě na tom tady trochu jako irituje, že vlastně v zimě minulého roku, když jsme prostě prorazili, nebo když jsme byli blízko těch minimálních hodnot, tak si člověk říkal, jako, jak by se to dalo koupit, pak jsme prorazili pod, že tady jsme dokonce museli prostě i ten long uzavřít. No a od té doby prostě rosteme takhle masivně, no, ale otázka je, jestli by člověk měl trpělivost vlastně to držet prostě rok a půl, no, asi ne, co se budeme nalhávat. Jo. Nicméně prostě tady je to tak rozjetý, že proti tomuhle trhu bych nešel. Spíš bych řekl i jako znova, že prostě bych to radši koupil, nežli prodal. Na tu českou korunu jsme koukali. Ten australský byl švýcarský frank nějak, která nevychází tak, jak jsem doufal. Jo, mně se to tady jako líbilo na tom týdenním grafu. Ono to teda na tom týdenním grafu vypadá pořád dobře. Jo. Na tom denním grafu to nějak fantasticky nevypadá, ale vlastně tady pořád to je poměrně pěkně vypadající. Na tom denním grafu tím, že jsme takhle jako, že jsme se dostali nad tu dolů mířící trendovou čáru, tak tady už se mi to nějak jako moc nelíbí. No a tady musíme se vrátit jako urychleně během prostě pondělka, úterka, středy na těch 66-70, aby to nadále mělo smysl. Jestli zůstaneme kolem těch 67-50, tak to asi zrušíme. A poslední bude australský dolar, novozelandský dolar. Já jsem očekával, že zůstaneme prostě pod touhletou zónou rezistance. Evidentně, že se tak nestalo, šli jsme kousek vejš. Vidím tady další teďkon zónu tady.
A tohle si myslím, že by byla docela pěkná, pěkná zóna tím, že se očekává, že australská centrální banka nechá sazby bez změny, ale novozélandská je navýší, tak já bych rád viděl prostě pohyb nahoru, aby se to dalo, aby se to dalo prodat. Tak přátelé, to je pro tento týden všechno, já tohle tu odmažu. To je pro tento týden všechno, takže mám palce jako vždycky a budu se těšit na příští týden. Mějte se hezky, naschle.